Tak krásné úterní ráno. Máme den dětí, ale já tu dnes nemám dítě, ale mám tu Alenu Dudovou, která je learning designerka. A dneska se tu scházíme na téma vlastně, jakým způsobem připravit online kurz, pokud chceme připravit online kurz pro nějaké svoje studenty nebo pro nějaké potenciální budoucí studenty, tak vlastně jak to udělat, na jakých základech by takový online kurz mohl stát. Alena je learning designerka, ale původní profesí zážitková pedagožka. A Alena vlastně teďka pomáhá učitelům, podnikatelům vlastně vytvářet online kurzy tak, aby v tom byl ten zážitek, aby ti studenti vlastně se tam prožili nějakou zkušenost. Takže vítej, Aleno, v dnešním Ahoj. Rozhovoru. Ahoj. A já bych se tě možná na začátek zeptala, co je to vlastně online kurz. Jestli je to jedna forma spolupráce nebo nabídky pro studenty, nebo jestli je tam jakoby širší škála těch nabídek. Tak, to je skvělá otázka na začátek, protože opravdu ještě předtím, v podstatě, než začneme vůbec přemýšlet nad tím, tak chci nějaký online kurz, tak fakt doporučuju se otevřít tomu těm možnostem vůbec, co by ten můj zrovna online kurz mohl být. Nemá to jednu formu a nicméně, co je tomu vlastně společného, tak je to, že online kurz v podstatě může probíhat nejenom teda live, naživo, kdy jsem se svým studentem v podstatě na Zoomu a komunikuju s ním v podstatě synchronně, jak jsme zvyklí říkat, ale může být právě asynchronní a může toho studenta, ať už mého současného, budoucího, podporovat v době, kdy s ním zrovna nejsem. Takže nejenom, že ten kurz v podstatě může být jako samostatná jednotka, kterou já prodávám v podstatě úplně zvlášť, ale může to právě úplně ideálně být doplnění té v podstatě buď online výuky, anebo i té hybridní výuky, kdy se s tím studentem prostě potkávám jednou, dvakrát za týden a v mezičase ho ještě podporuju skrz nějaký svůj online kurz. V podstatě je to i možnost jako rozšíření té nabídky. Mám možnost tomu studentovi podpořit ho v nějakých jeho slabších třeba stránkách nebo naopak vypíchnout to, co mu fakt jde a ještě mu něco prodat. To znamená, že nejenom to vnímat z pohledu toho, že tomu studentovi něco vytvořím, on se něco bude učit, bude lepší, ale zároveň to rozšiřuje to moje portfolio služeb. Takže i nad tím přemýšlet tímhle způsobem, jak to navazuje na to, co vlastně dělám pro toho studenta a že mu můžu prodat ještě vlastně nějakou svoji službu péči navíc. My jsme zvyklí vídat v tom českém prostoru takový to, jako že někdo prodává kurz na nějaké platformě, má to modul 1, modul 2, modul 3, že vlastně to je nějak jako strukturované. Nicméně, než by se člověk pustil do nějakého strukturování nějakého kurzu, ono to zabere dost času, zabere to vlastně i dost peněz, protože musíme investovat třeba do nějaké platformy. Co je vlastně z tvojí zkušenosti ten první krok? Co by ten člověk měl udělat, než se pustí do nějakého fakt designování? Tak, jednak designování prvního kurzu bude vždycky trošičku krok do neznáma. Doporučuji brát to formou investice, formou hry, do slova a do písmene. V podstatě se říká ten první draft si udělat třeba opravdu během hodinky a pak se na něj, pak se k němu teprve vracet a ještě ho ladit a v podstatě s ním pracovat. Čím začít? Ona to není úplně jednoduchá odpověď na to, protože někdy může být nejlepší začít od konce, jak to bývá právě s těmi výstupy například z toho učebního procesu. A někdy je dobrý začít úplně od začátku. Někdy od prostředka, od formy. Hrozně záleží, pokud jste třeba člověk, který pracuje vlastně s nějakou úplně specifickou technikou. Klasický případ, budu používat k učení výtvarné techniky.
jo, nebo nějakou konkrétní třeba i. Tak já začínám tou výtvarnou technikou. Mám ji popsanou, vím, co je v podstatě potřeba, aby ten člověk to byl schopen používat, aby mu to dávalo nějaký přínos. A tím začátečním bodem pro mě bude ta výtvarná technika. Pak k ní teprve vlastně hledám cílovou skupinu, pro kterou vlastně to bude prodejný a ta může být hrozně široká. Tak si řeknu, OK, tak tentokrát to prostě zkusím prodat úplně někam manažerům třeba v rámci ještě programu vlastně nějakého jejich well-beingu a tak dále. Budou se učit angličtinu nenásilně, o pauzách, zrelaxujou se. Ku podivu jsem začala tou formou a tou aktivitou, jo, tím zážitkem vlastně. A pak teprve jdu na tu cílovou skupinu a potom teprve definuju vlastně ty učící cíle, co ta moje skupina, když bude pracovat s tou technikou, bude potřebovat. To znamená, nedá se úplně říct, mohlo by se vám dokonce stát, že třeba když budete začínat tématem, takovým tím hlavním, naučit studenty se představit v angličtině, tak se zaseknete. Nebo když začnete naopak právě se hodně upínat jenom na tu svoji cílovou skupinu, takže zase zaseknete. Takže spíš doporučuji vzít to opravdu jako tu A4, na kterou umístíte všechny ty základní klíčové vlastně body. Určitě tam bude takovýto obecný téma. Učím studenty se představit třeba v rámci biznesu. To už je docela konkrétní. Potom učící cíl, konkrétně toho, co mají dosáhnout a k tomu vlastně to hodnocení. Jakým způsobem vlastně já pozoruju, že se to opravdu děje, jednak z pohledu teda toho formativního, že pomáhám studentům dosáhnout těch cílů a jednak z pohledu toho, že jsem těch cílů kurzu obecně dosáhla a lidé budou spokojeni a budou ode mě kupovat. A pak tam 100% patří ten charakter těch mých studentů konkrétně, na které bude ten kurz zaměřen, to znamená, co potřebujou, jak se učí. Pak do toho určitě patří vyjmenovat si nějaký rizika třeba. To znamená, třeba tohle téma není pro ně atraktivní. Nejsem schopná to tak popsat, nejsem schopná to prodat vůbec, nemám kontakt s tou cílovkou a tak dále. A pak samozřejmě konkrétní struktura těch jednotlivých, dejme tomu, kapitol. A ta zase může vznikat živelně. Můžu začít prostě od bodu číslo 3. Takže je to v podstatě komplex, který funguje dohromady. Když budu mít skvělou strukturu, ale nebude dostatečně odpovídat na potřeby mojí cílové skupiny, je tam nefunkční článek. Takže fakt to vidět jako takový komplex a může... Můžu začít pracovat na dvou bodech najednou. Každopádně potom tam bude určitě nějaká fáze zjišťování. Já teďka koukám, že tu máme 26 sledujících, takže zdravíme všechny, kteří nás sledují live i kteří nás sledují ze záznamu. A pokud nás sledujete live, tak se určitě neváhejte ptát na dotazy, pokud máte něco konkrétního k online kurzům, k online výuce, případně potřebujete se zeptat na něco úplně konkrétního. Takže já bych se možná zeptala teďka, Aleno, jak já třeba vyzjistím od těch svých studentů, co vlastně potřebují, nebo od těch potenciálních klientů. Řekněme, že mám nějakou představu, co bych chtěla dělat a komu bych to chtěla nabídnout. Jak já zjistím, co ta cílová skupina chce, abych to vlastně vytvořila správně? Pokud máš už nějakou konkrétnější představu, tak ideálně máš s těma studentama už nějaký kontakt. To je úplně jakoby základ, mít možnost s těma studentama v průběhu tvorby toho kurzu, už od nápadu v podstatě, tak s nimi jako ten nápad konzultovat. To je úplně ideální. Jít za nima v podstatě a ptát se na reakce. V podstatě v takové té úplně počáteční fázi se může jednat o to, že opravdu hodíte ten svůj nápad na papír A4 a jdete za tím konkrétním třeba jedním, dvěma, třema studentama a ptáte se jich, co ty na to, nebo co vy na to. Jo, vybrat si opravdu, domluvit se klidně, mít je formou i testerů a v podstatě
si to, tu tvorbu si rozdělit na takové malé úseky, aby se vám samozřejmě ta investice do té tvorby vyplácela postupně. Nevytvořit celý kurz, se kterým pak k někomu přijdete a zjistíte, aha, je, úplně se to nepotkalo. Takže to je strašně důležité, být v kontaktu s tou potenciální cílovkou. A v podstatě pak už může jít o pozorování těch mých studentů, co potřebují, co se objevuje nejčastěji ve výuce. A vytvoření si právě nějakého toho návrhu, názoru, nějaké té jakoby hypotézy a formulovat si právě třeba i ty cíle, nebo jak by to mělo vypadat. Dělat si nějaký ten design a pak jít za nima. Za nima a vyslechnout je v podstatě, co ty na to, co si myslíš. A pak třeba vytvořit jednu kapitolu a dát ji někomu zkouknout, dát ji někomu vlastně vyzkoušet zase, co ty na to. Úplně ideální. Krok za krokem, není tam velký riziko toho, že 2 měsíce třeba tvořím kurz a on pak vlastně neodpovídá úplně. Mm-hmm. Tak to je vlastně takový ten princip designového myšlení, jo, že vlastně tak. Vytvoříš mm-hmm. jako nějaký prototyp, stejně jako když mm-hmm. Google vytváří brýle s kamerou, tak neudělá hnedka mm-hmm. brýle s kamerou ve 100 000 kusech, ale prostě vezme nějaký karton, že jo, taky něco. Takže to je asi něco takového, že jo, udělám nějaký prototyp a pak to někomu dám, hele, vyzkoušej si to a uvidíme. Mm-hmm. Já třeba v poslední době jsem často narazila, když někdo vytváří nějaký online kurz, tak předtím posílá nějaký test nebo nějaký dotazník, aby vlastně s nějakými návodnými otázkami. Je to dobrá forma zjišťování toho, co ta cílová skupina potřebuje? Tak, oni se na to reakce různí. Jo, pokud to bude nějaký zarytej analytik a statistik, tak vám řekne, že no, dotazník, ten má smysl jenom prostě od, a teď se budou zase lišit 1000 kusů, 100 kusů. Zároveň v rámci takové té komunity opravdu toho designového myšlení už jsou lidi, kteří vám řeknou, že když je ten dotazník dobře postavený, takže už je to v podstatě i jako kvalitativní informace, kvalitativní výzkum, pokud tam je třeba dostatečný množství takzvaných otevřených otázek. Ale zase v balancu, protože nikdo nechce toho dotyčného zahltit vlastně hrozným množstvím otázek. Takže za mě je to určitě skvělý. Nikdy si nebudete moc dát rozhovor s v podstatě 100, nebo málo kdy, se 100 lidma. Takže dotazník určitě ano, 10, 15 už může být, pokud cílím na tu jednu skupinu, tak už může být opravdu odpovídajících. Dobře postavený, aby mi skutečně zase otestovaný, jo, než ho pošlu té své cílové skupině, aby ty odpovědi mi opravdu říkaly to, co já potřebuju vědět. Jo, s tím se zase potkávám hodně já, že spíš je problém v tom postavení těch otázek, aby ta tvorba trvá chvilku, je potřeba to fakt vyzkoušet. Takže otestovat určitě formou dotazníku 10-15 lidí a úplně ideálně ještě na to třeba navázat s několika lidma, který jsou ochotný, zároveň je to hodně zajímá třeba, tak si dát normálně rozhovor. Klidně ty 3 lidi zhruba a postavit se do pozice toho zvědavého lektora, který hodně jako poslouchá a na základě toho adoptává se, a na základě toho potom s těma informacemi může pracovat. Mm-hmm. Mně k tomu ještě napadá, že vlastně je tam jako určitá vlastnost nebo nějaký jako požadavek na toho člověka, že se nesmí bát kritiky, že jo, asi, protože ono jako občas zazní, prostě tohle se mi nelíbí, to mi nesedí. Jak se vyrovnat tady s tou kritikou? Jak jakoby se vyrovnat a nějak si to prostě jako použít to k dobru toho online kurzu? Mm-hmm. No, jedna věc je, že bych se možná trošku obrnila v tom smyslu, že nikdo moc až zas tak neučil v podstatě lidi dávat konstruktivní kritiku. Takže berte to tak, že vina nemusí být nutně na vašem přijímači, ale že ten vysílač prostě jenom jde natvrdo do toho. Takže to je jedna věc. Nemusím nutně všechno, co mi ta druhá strana říká, tak nemusím nutně se vším souhlasit, nemusím všechno přijmout. Jo, já jsem v tu chvíli
úplně ideálně se dostat do takové té pozice toho v podstatě jenom jako přijímače, odstoupit od té své práce. Jo, možná to asi nejvíc. Odstoupit od té role toho lektora, přijmout prostě ty informace, nutně nevztahovat k sobě, nehodnotit je nějakým jakoby zásadním způsobem a pak si z nich vybrat. Zcela racionálně, neemotivně, byť teda samozřejmě lektor, to je prostě součást, že jo, toho člověka, té osobnosti. Takže to asi jedině. Zároveň je dobrý na začátku třeba takového rozhovoru, anebo může se to objevit klidně i přímo jako v tom dotazníku, tak ty lidi třeba i trošičku navíst, ať už těma otázkama, nebo co vás vlastně zajímá. Dát ten dotazník i do kontextu, jo? Že jde v podstatě o zlepšení. O zlepšení pro ně, o zlepšení pro vás, postavit ho do toho pozitivního světla a on i ten člověk potom to trošičku takhle jako přejme vlastně tu retoriku, protože to je jako nejdůležitější, nějaký vývoj, tak. Jo, já si říkám, že třeba ti, kteří nás sledují a schválně, pokud nás sledujete živě, tak nám klidně dejte zpětnou vazbu. Jak vám to zní, když my si tady už vlastně 10 minut povídáme o tom testování, jestli to pro vás je naprosto nereálná věc, která máte pocit, že vám zabere čas, peníze, že vlastně na to nemáte vůbec kapacitu, anebo jestli vám to zní nějak realisticky, že je to něco, co byste s těmi svými studenty byli ochotní podstoupit, aby vlastně potom z toho vyšel nějaký kvalitní online kurz. Já jenom řeknu takovou zpětnou, jako, nebo takovou svoji zkušenost. Já tohleto testování dělám poměrně hodně a hodně se i scházím se svými klienty, často se scházím se svými klienty k nějakým těmhle hloubkovým rozhovorům a vyplácí se mi to opravdu hodně. Takže to je jenom jako za mě prostě taková zkušenost, protože ten design kurzu potom skutečně můžu ušít na míru těm, kterým to potom nabízím. Máme tu otázku od Jany Škodové. Dobrý den, jak je to prosím s platformou pro eventuální online kurz, jak na ní a jaké jsou asi náklady? Takže to bych se zeptala Aleny. Tak, v podstatě, když už mluvíme o platformě, tak platformou už je vlastně vyvinutý onlineový systém, který provozuje někdo jiný a většinou je v podstatě formou cloudu, to znamená, že tam jsou i uloženy v podstatě naše informace, že kolikrát nejsou u nás. A jedná se převážně o zahraniční platformy. Už teda vznikají i u nás samozřejmě nějaké jakoby webové stránky, s tím, že ty jsou ale stále dělený spíše formou nějakých členských sekcí. A když se vrátím k těm platformám, tak úplně nejčastější, které se používají, tak jsou platformy typu Thinkific, Teachable, Kajabi, hodně jakoby používaná právě v zahraničí. A ta platforma má teda tu výhodu, že vás třeba i provede tvorbou toho kurzu. Jo? Klade prostě konkrétní otázky, má konkrétní prostor už vytvořený, je zároveň už trošku gamifikovaná a nenutí vás to vytvářet vlastně úplně vlastní web. Jo, že vám pak k tomu stačí nějaká prostě jenom jednoduchá stránka vaše nebo nějaká landing page. Tyhle ty náklady se liší, pokud se vám podaří koupit v akci například, nebo liší se jakoby ta platforma od platformy. Obecně se to pohybuje od vlastně nějakých 2 až 3 tisíc na měsíc. Jo, a záleží potom, na kolik cílíte uživatelů a tak dále. Tam je korun. To... Předpokládám, korun, že korun, ne dolar. Korun. Jo, já jsem si to hnedka přepočítala. Nicméně, a další variantou, hodně často používanou, je právě propojení mimo platformu, ale s webem. To znamená, buď někdo použije nějakou členskou sekci, to znamená, na webu vytvoří uzavřený prostor skrz heslo, kde vlastně uloží všechny ty materiály. Tam akorát je trošičku omezená ta gamifikace, která většinou musí ta hra, nějaké případné aktivity, které musí probíhat někde jinde. Nicméně to teda znamená, že se
musím už trošičku, pokud si to chci dělat sama, tak vyznat v tom, v té správě toho webu, v ukládání těch věcí na web, abych si tam zároveň něco nerozhodila úplně, je dobrý mít po ruce někoho, nějakého webaře nebo nějakého asistenta virtuálního, kdo mi třeba s tím občas pomůže a tak dále. Ale pak normálně i ten prodej a tak dále probíhá přes ten web. A pak je takový ten mix v podstatě, u nás nejčastější, respektive tak nejčastější, a to je propojení vlastně té webu, v tomto případě zmíním WordPress, a vlastně takovou, jak kdyby, platformu nainstalovanou do WordPressu LearnDash. Je jich zase víc, ale ten LearnDash zatím je vlastně nejpokročilejší, protože má spoustu těch jakoby pluginů, těch věcí, které se do toho dají doinstalovat, a dneska už je opravdu hodně daleko, má analytiku. Ale zase to znamená, že se s tím potřebujete naučit ovládat to počáteční náklady, zvlášť pokud se vám to povede koupit licenčně třeba i s někým jiným, tak v podstatě jsou třeba 1000 korun na rok. Jo? Už odtud to může začít, ale k tomu si musíte připočíst čas někoho, kdo vám s tím určitě pomůže, protože to fakt doporučuju. Ať už při instalaci nebo při propojení právě Simple Shop, WooCommerce a tak dále. Takže vlastně se vracíme zpátky k tomu, co jsi říkala na začátku, že to první designování toho kurzu je potřeba brát jako nějaký jako investice do seberozvoje, jako hru a jako vlastně opravdu takový jako testování, že člověk asi nemůže jako očekávat, že první kurz prostě boom prorazí. Jo, možná jo, možná jako jo. Je tady další otázka. Jo, názvy platform do chatu jsme už dali. Děkuju Lucce Havlíkové za to, že to tam napsala. A René Kosinová Černá zrovna toto téma řeším, takže jsou to pro mě dobré tipy. Děkujeme za zpětnou vazbu a kdo byste měl určitě nějakou otázku k tomu, tak se ještě ptejte. Mě by zajímalo, jak je to potom třeba se zlepšováním takového kurzu. Jo? Řekněme, že já si třeba vymyslím nějaký typ kurzu a udělám nějakou úplně minimalistickou verzi. Já mám pocit, že se tomu říká minimal vital product. Úplně ten minimalistický produkt, řekněme, ve facebookové skupině. To je takový jako typický, že jo, prostě facebooková skupina. Pro pár lidí. Potom zjistím, že to docela jako jde, že bych to vlastně jako chtěla nějak upgradeovat, jo, tak jak se třeba jako zlepšují kurzy? Jak vlastně probíhá ten proces zlepšování toho, když jako už do toho chci investovat nějaký peníze, už vím, co zhruba, jak. Jak potom vypadá to designování? Tak, co bych doporučila stoprocentně a každému, a právě se setkávám s tím, že to není jakoby úplně běžný, tak mít nastavený jednak teda ty svoje cíle, když tak řeknu obchodní, a to propojení té jakoby kompletní cesty toho studenta těma mýma službama. Jo, ty cesty, ty zákaznický, to znamená, kdy mu to nabízím, pro koho to je, jestli ten jeden kurz na ní navazuje třeba další, aby nedošlo, když ten kurz budu zlepšovat, klasika, tak bude bobtnat. Jo, prostě to tak je. Tak jestli naopak, jestli nebudu mít třeba víc kurzů, který na sebe navazujou, nasedají, protože někdo, kdo už se mi třeba hodně zlepší nebo se mu bude líbit můj přístup, tak se mnou bude chtít být dál, tak já bych vytěžila vlastně ten svůj zdroj klientský dostatečně. Takže to je jedna věc. Vůbec se jakoby zamyslet, jakým způsobem je ten kurz součástí vlastně té mé palety těch služeb. Druhá věc, co se týče toho kurzu, tak nastavit si svůj za prvé unikátní přístup a kritéria nějaká, ta svoje, ty své vlastně kvality toho, jaký já jsem lektor a jaké budou moje kurzy. A opravdu si s těma kritériama, když to tak řeknu, hodně pohrát, být opravdu třeba konkrétní, mít tam konkrétní
úplně ideálně trošičku jakoby i měřitelný nebo hodnotitelný vlastně ty prvky, ty kritéria toho, co to znamená, když ten můj kurz, konkrétně můj kurz je dobrý, a pak se na ně vlastně soustředit a vždycky v nějaké jako periodě, ne pořád, ale v nějaké periodě je vyhodnocovat. Někdy stačí moje vlastní pozorování toho, že vidím, že se třeba ty studenti v té nejnižší úrovni toho hodnocení, že se zapojují. Jo, to úplně stačí. Někdy naopak potřebuju tu zpětnou vazbu od nich, jestli třeba rozumí mým zadáním. Teď jsem zmínila jakoby několik bodů. Proč jsem říkala v periodě? Protože člověk, lektor, který mu hodně záleží na kvalitě kurzu, tak se tím často zahltí a řeší po každý nějaký nedostatek, nějaký problém. Snaží se ho jakoby hned vyřešit. Pokud to není úplně zásadní, tak já opravdu doporučuji vždycky si nastavit nějaký období toho testování, smysluplně, ale i dostatečně dlouhý, během kterého vlastně řeším jenom urgentní věci a potom teprve po nějaké době hodnotím a měním. Mm-hmm. Aby to toho člověka fakt nezahltilo, neodradilo v podstatě v průběhu, že vždycky bude co zlepšovat. Mm-hmm. Jo, to je dobrá asi poznámka, že vlastně jako člověk by opravdu mohl jako designovat, ale vlastně nic z toho. Že jo? To myslím, že je důležitá poznámka. Tak. Mě ještě, nebo jestli jsi chtěla ještě něco doříct. Jenom k tomu doplním. V podstatě ono to platí trošičku jako u člověka. Máme nějaké jako silné stránky a slabší stránky. Takže zaměřit se na ty silné stránky a ty ostatní posouvat tak, aby nám nepřekážely. Klasicky. Jo? Protože pokud v něčem nejsme úplně top, fajn vyladit je, aby v podstatě mám třeba horší texty, tak aby nebyly úplně zavádějící. Klidně na ně může někdo mrknout se mnou. Ale pak to fakt postavit na těch našich silných stránkách. Jsem silná ve právě třeba aktivitách. Tak to budu mít postavený hodně na aktivitách a ty zároveň prodávám skrz vlastně ty prodejní stránky. To těm lidem slibuju, na to se zaměřuju, to vychytávám. Jsem třeba dobrá v práci s nima v rámci jakoby zpětné vazby. Jo? Takže na tom to zase stavím. Takže fakt doporučuji ty svoje silné stránky, ty specifika. Navíc vám to pomůže být trošku unikátnější na tom trhu, který bude postupně růst. Jasně. Mě by ještě zajímalo, jsou někteří jakoby mentoři, kteří vlastně říkají, je v pohodě udělat online kurz, udělat tam nějakou zpětnou vazbu v podobě autokorektivních kurzů nebo autokorektivních testů. A jsou pak někteří mentoři, jako typicky třeba Sigrun, islandská mentorka podnikatelů, která říká, že ona vůbec vlastně online kurzy bez té interakce nedělá. Ona tam vždycky k tomu má tu členskou sekci, tu jako zpětnou vazbu. Mm-hmm. Vlastně, že vždycky je tam ten lidský prvek. Je tady na to nějaký klíč vlastně, jak tady k tomu se dostat? A nebo co je vlastně takové to ideální řešení? No, tak co je ideální řešení? Tady samozřejmě to odpovídá částečně i na potřeby kolikrát toho lektora. Jo? Trošičku mám někdy pocit, že jakoby spíš třeba i ti lektoři chtějí ten kurz, kde není ta komunikace s tím studentem. Jo? Že chtějí mít takový ten jako pasivní produkt, který je nějakým způsobem nastavený. V podstatě umělá inteligence se rozvíjí strašným způsobem. Je otázkou, kdy skočí i tady do opravdu jazyku, kdy bude tak dokonalá, že bude i robotek, který bude schopen třeba i výslovnost opravovat tak, že ty kurzy budou opravdu obsluhovatelné úplně samostatně. Lze to dělat takové kurzy, které jedou úplně sami, ať už i třeba formou e-mailingu. Roste nám obrovská skupina seniorů, který se tímhletím způsobem úplně v jednoduchým e-mailu anebo v jednoduchý členské sekci, který se budou hrozně rádi učit. Ten kurz bude nízkonákladový, protože bude třeba bez lektora. Nebo jsem schopná to trošku dohnat vlastně komunikací, že třeba napáruju ty studenty. Nebo jim udělám skupinky, jo? Že to budu dohánět ještě tímhletím, že tam přidám ten jejich párový prvek. Nicméně,
tyhle kurzy vždycky mají problém s tím, s tou motivací. Jo, to znamená, něco by těm studentům mělo dávat zpětnou vazbu. Něco, někdo by těm studentům měl by je podporovat. I když to bude třeba automatizovaný e-mail. Už jste tam dlouho nebyli, pojďte se vrátit. Nic se neděje, nic se nezameškali. Jo, to znamená, nějaká interakce tam probíhat musí, byť třeba toho studenta od začátku vedu k tomu, aby on sám si dával zpětnou vazbu, nebo aby vzal ty úkoly z toho online kurzu, kde není teda živá interakce, a bavil se třeba s kamarády, používal ta témata někde venku. Ale takový kurz je prostě vždycky ochuzený vlastně o to, že do toho nemůžete zasáhnout. Za mě musí být jako daleko líp vyvinutý, musí počítat s tím, v jaký fázi ten člověk fakt potřebuje podpořit, protože bude potřeba podpořit každý. Mm-hmm. Rozumím, no to je typicky třeba u toho Duolinga, že jo, ty tam prostě, když tam člověk nejde, tak ho tam masakrujou a někdo to jakoby má rád, někdo zase třeba tohle to úplně nevyhledává, ale je to pravda, že ta motivace tam jako skutečně je vlastně velký činitel. Ono může jít i o to, že v podstatě tím testováním já ten kurz dovedu do takového stádia, kdy vychytám, že ti lidé se potřebují v určité fázi na něco zeptat. Takže já to zjistím testováním tím, že jsem ještě účastná vlastně po nějakou fázi, zjistím to a udělám frequently asked questions třeba. Nebo doplním vlastně právě odpovědi na ty nejčastější otázky. Takže za mě je dobrý ten kurz dovést do takového stádia, pokud chci, aby takový byl, po nějaké době té vlastně toho vývoje s osobní účastí, alespoň co by ten lektor, vývojář, designér. Mm-hmm. Já bych ještě jenom řekla, aby jsme jako úplně neodradili od toho vyvíjení a testování, že vlastně to vyvíjení a testování nemusí být zadarmo. Tam to může být tak, že vy skutečně můžete vlastně už ze začátku vytvořit produkt, který prodáváte, ale řekněme nějaký levný, nebo v nějaké fakt minimalistické verzi. A ten potom postupně společně s těmi svými klienty budujete. Já mám takovou zkušenost vlastně u všech svých online produktů, takže jako to je docela zajímavá cesta. A myslím si, že tak to vlastně i jako dělají ti zkušení podnikatelé, kteří potom jako vytvoří ty obrovské projekty. Mně se tady líbí, co napsala Kateřina Valentová. Zásada good enough to publish platí, ať pořád jen nečekáme. Přesně, no prostě něco vypustíme a hned to nabídneme a ono se nám to samo řekne, jak to bude nebo nebude. Tak, my jsme si dali na náš rozhovor půl hodinku a ta nám vypršela. Každopádně, kdyby to byla nějaká ještě otázečka, tak ji určitě neváhejte položit, případně po skončení tady toho rozhovoru. My si vážíme vašeho času a i z pohledu vlastně asi learning designera není dobré ty rozhovory nějak extra natahovat, protože potom lidé neudrží pozornost. Je to tak, že čím kratší, tím lepší, nebo jak to je? No, obecně ano, ale to už bychom skončili před možná 15-20 minutama. Takže tak. Na druhou stranu ten rozhovor se vždycky dá pauznout a dá se zase pustit. Přesně. Takže já jenom řeknu, Alena má teďka nový web, že moc hezky nazvaný eduda.cz, takže pokud jí chcete kontaktovat, tak určitě neváhejte. Alena mi pomáhala i s konferencí Učíme jazyky online, tam měla velký úspěch, takže pokud byste plánovali nějakou větší akci, tak určitě doporučuji konzultaci, případně nějakou další spolupráci. Ale no, chtěla bys něco nakonec říct? Tak, ty jsi zmínila toho, aby jsme neodradili. Jo. Ne, je to určitě stavět, jakoby v tuhle chvíli, právě nějaký jako online produkt, online kurz, tak je úžasná příležitost. Já to opravdu vnímám jako něco, co nám i klidně těm našim
ať už online nebo offline, současným studentům, tak co jim může hrozně pomoct i právě v mezičase, když nejsou s náma. Takže takovým tím úplně prvním krokem, pokud se teda někdo nepustí rovnou do nějakého jako projektu, tak fakt může být v podstatě vytvoření nějakých jako podpůrných materiálů, které já poskytuju těm lidem klidně za třeba malý doplatek, vlastně v rámci už těch služeb, které u mě konzumují, které u mě jedou v podstatě, jo. A mám okamžité zpětné vazby. Takže za mě je tohleto v podstatě ta budoucnost. A může to hrozně zlepšit ty služby toho lektora a ten dopad vůbec na toho člověka. Přesně. Takže jen do toho. Souhlasím, až taky říkám, jen do toho, tak to je hezký konec. Takže děkujeme všem za hezké zpětné vazby, mějte se krásně a příští týden 8.6. v 9.30 tu bude Kristýna Uhnáková, která se bude věnovat tématu udržitelné jazykové podnikání a zdravé sebevědomí. Takže vás tedy rádi uvidíme. Aleno, ahoj, měj se krásně.